Vstáváte v 5 hodin ráno? Zkuste to s Novou. Písničky, zprávy, hosté a informace o počasí vám vstup do nového dne určitě zpříjemní. Jaké kousky se chystá vyvést kocour Garfield, se dozvíte v 8 hodin a 30 minut. V 8.55 vám v Nova Menu nabídneme naše pondělní pořady. National Geographic je bezesporu synonymem pro jedinečné přírodní záběry. V 9 hodin reprízujeme 8. část s názvem Zrozena z ohně. Jak si vybírat nevěstu, prozradí v 10 hodin americká komedie Cesta do Ameriky s Eddiem Murphym v hlavní roli. My jsme v New Yorku. Oblékneme se jako New Yorkčani. Připadám si jako úplnej idiot. Ale nebuď směšnej. Půvabné modelky, krásné šaty, jemnost, dokonalost a elegance na vás čekají v 11 hodin a 55 minut v pořadu Šarm. Nedělní diskusní pořad 7, čili 7 dní, analyzuje nejdůležitější události právě uplynulého týdne a je připraven na 12 hodinu a 20 minutu. 5 minut po 13. hodině dáme opět prostor vám, kteří jste využili nabídky televizního automatu Vox Populi. Detektivní trio Tex se vítězí nad svými oponenty spíše lstivostí než zbraní. Jak si poradí dnes při únosu dítěte, na to se podívejte ve 13.10 v epizodě nazvané Spinkej děťátko. Myslíš si, že jsem hlupák? To si teda myslím. Za tenhle podraz si pěkně zacvakáš, Kortenbachu. Ty zvíře! Kde je můj syn? 14. hodina a 10. minuta je tím nejlepším časem na další výlet do Springfieldu. Každý týden 10 hitů plus divoká karta Novy, to je ESO. Žebříček nejlepších písniček, o kterém rozhodujete vy, podívejte se na jeho reprízu v 15 hodin. Nevíte ještě, pro který pořad se rozhodnete? Vyberte si v 15.55. Sportovní auta předvedená na autosalonu Tokio, která se otočí na minci, nové kyčelní endoprotézy a další novinky vědy a techniky nabízíme v 16 hodin v pořadu Zahranice roku 2000. Ve výrobě automobilů se objevují nové priority. Toto jsou oblíbené typy. Malá auta. A je jich tu spousta. 5 minut před 17. hodinou se dozvíte, kdo dnes snídal s Lenkou a Liborem v ranní show. Máte vy rádi humor komika Billa Cosbyho? Nezapomeňte na další díl amerického rodinného seriálu v 17. hodin. Fotbal v ochozech, na stadionech, v zákulisí a vždy ještě něco navíc, to vám nabízí magazín Fotbal Plus, který čeká na své příznivce v 17.30. Proč? Na tuto zdánlivě jednoduchou otázku je dnes v 18 hodin připraven odpovídat František Ringo Čech. O 15 minut později začíná 5-minutový televizní automat přání a stížností Vox Populi, který se může stát i vaším hlasem.